Nejdelší film Proximy. Jo. No, v soutěžích obou. Ale to neříkám proto, že by to bylo pocitově. Ale ne pocitově. Ne, rozhodně ne pocitově. Naopak to je hezké, když zjistíte, že film, který má 2,5 hodiny, že člověk jako uvnímá za čas, který je zvyklý věnovat standardnímu celovečeráku. No. To je jedna z pochval, si myslím, vůči tomu filmu. Mě opravíš, když tak, jestli neříkám pravdu, Martine, jako člověk, který z nás sleduje korejskou kinematografii nejintenzivněji, přijde mi to jako poměrně atypická ukázka korejské kinematografie. Taky mně to tak přišlo. o to raději jsme, že ho máme programu. No, tak je to po dlouhých letech, kdy máme korejský film v hlavním programu. Mám pocit, že to bude tak, nevím, 7, 8, 10 let možná. Je to dlouho. To Kim Ki-duka, ne? No, možná. Ještě když jsme měli Fórum nezávislých, tak možná byl korejský film trošku častěji. V čem bys řekl, že to je atypický? Film je o páru partnerském. Partnerská dvojice, která se dostane do situace, kdy žena neplánovaně otěhotní a teď se ten pár nedokáže shodnout na tom, co vlastně s tím. Abych zase neříkal moc, protože samozřejmě tohle se děje v intru filmu, které má skoro půl hodiny, ale furt je to nějaká expozice toho příběhu, ale to, když samozřejmě v takové situaci muž a žena mají na tu situaci různé názory, špatně se dochází ke kompromisu, protože kompromis v zásadě neexistuje. A ten film je o tom, co to s nima způsobí, co prožívají. Řekl bych, že netypické je asi i třeba pro korejskou kinematografii nebo obecně pro asijskou ten zesílený důraz na prožívání ženy a na tématizování jejího emočního stavu, který, ale asi vlastně bych řekl, že to není možná netypický jenom pro Asii a Koreu. Mám pocit, že to vlastně bude úplně stejně fungovat pro Evropu i tady, vlastně asi kdekoliv, protože... Ale máš pravdu v tom, že já ti podpořím to, co říkáš, protože nejsme zvyklí z východní Asie vydat takhle, řekněme, kosmopolitně jako vlastně laděné filmy, pokud je o prostor, který se dává prožívání muže a ženy. Já mám pocit, že ne. Že se tam otevřeně řeší něco fakt hodně intimního, že jo. A pro mě bylo třeba zvláštní ten film tím, že já jsem hrozně kvitovala to téma, který řeší a zároveň jsem trochu bojovala s tou hrdinkou, že mi byla jako něčím nesympatická a to jsem měla v nějaký jako antitezi k tomu, co prožívá. Že jsem jako byla schopná se vcítit do toho, co prožívá a zároveň mě něčím hrozně iritovala a myslím si, že to je takový jako zajímavý prvek na tom filmu. Já jsem to měla úplně stejně jako Lenka, protože ten film je o jako neskutečně aktuálním tématu, o jako té reprodukční svobodě a vůbec o tom, že ženy mají mít právo na jako rozhodovat o svém těle, jestli jako chtějí mít dítě nebo ne. A samozřejmě vidíme, co se děje vedle v Polsku nebo v Americe a tak dál. A je zajímavý, že ten film tady s náma jako s divačkama dělal to, co dělal, že jsme jí třeba nerozuměli v nějakých okamžicích té postavě a jako proč možná jako nejsme na tom jako zvyklí v těch filmech, možná vlastně na takový prostor, který je dán jakoby té ženské postavě. Ale zároveň to má i tu univerzální rovinu, přitom to vlastně jako polemizuje s tím ustáleným předsudkem, že těhotná ženská má být vždycky šťastná a nemá mít žádný pochybnosti a je to vždycky to štěstí, který přijde do té rodiny a vlastně to je to první, co člověku každý vmete do tváře, když třeba čeká dítě. A vlastně i když jakoby, já možná musím vlastně říct, že jsem jako ani tak nevnímá tu hrdinku jako celý ten koncept, který evidentně jako celosvětově je hrozně důležitý napadat, že se člověk nemusí vždycky cítit skvěle a nemusí to chtít a že vlastně ty reakce toho okolí jsou na tohle jako strašně bolavý, že by lidi si možná měli dát pozor, co říkají, než to řeknou. Je vlastně na tom zajímavý, že vás do nějaký míry iritovala, nebo bylo těžké se naladit ne až tolik na prožitky, ale řekl bych, ten způsob prezentování té věci, té hlavní hrdinky, zatímco já. A vlastně by se nabízelo, že by to mělo být spíš naopak. Já jsem vlastně jako cítil takovou až jako zážby, řekl třeba k té mužské postavě, která v tom filmu je. Protože ten film je jako v různých perspektivách taky o vzájemné necitlivosti a vlastně
nepochopení a možná i nemožnosti úplně pochopit ty rozdílné role, které v rodině muž a žena mají. A když to dítě přichází na svět, že často je jako těžký se nějak o těch věcech pobavit, protože ta zkušenost je jiná a není úplně přenositelná z ženy na muže. Ta zkušenost, že žena je těhotná, to jako přeložit úplně nejde snadno. Tak já jsem to měl jako naopak, no, že svým způsobem jsem měl hodně blízko i třeba k těm konkrétním projevům té ženy. Tak to jsou naše vnitřní boje s předsudky taky. Je to tak? Tam reflektuje a podle mě to činí ten proces výběru ještě o to zajímavější. Vlastně ten film ti řekne, jakým jsi člověkem, víte, ten konkrétní. Tak to nevím, co z toho vylezlo pro mě. Jakože když je žena těhotná, tak se prostě předpokládá, že jako bude šťastná, že může být matka. A že to dítě musí automaticky chtít, což taky jako... že to je radostná událost. Ale já si nemyslím, že to bude až tak kontroverzní zase, protože tady ta diskuze už nějaký čas probíhá. Není to něco, co by přišlo letos. Je to pořád v určitých částech světa jako palčivý, proto ta Korea, myslím, kdyby to byl americký film, tak by to tolik lidí nepřekvapilo jako film z Koreje a je to vlastně na tom jedna z těch nejzajímavějších věcí. Mám pocit, že když si představíš film, ve kterém je ženská postava a je tam těhotná, to nemusí být film, může to být i běžný život, a řekne, já jsem těhotná a nejsem šťastná, to dítě nechci. No, tak to mám pocit, že vlastně je tabuizovaný. To ty nemůžeš úplně říct, protože když tohle to uděláš, tak vystavíš všechny okolo i sám sebe do nekomfortní situace, která není akceptovatelná a mám pocit, že se spíš lidi žijou s tím, že to drží v sobě, tyhle ty pocity. Ale myslím, že to je to vnitřní tabu. Myslím, že i se to dá vznést na tu společenskou situaci, ale i na to, co cítíš ty sám a jako žena. Jakože ten film taky, myslím, jako hodně zabrušuje do toho, že je těžký si to přiznat sám pro sebe. Tohle, protože ty společenské očekávání jsou zažraný tak hluboko, že si myslím, že to tabu jde i k tomu, jakože i ty sama, v tomhle případě se spíš jako sám si sebou bojí říct, já to dítě prostě nechci, nemám ho rád, jako nechci být v téhle situaci, no. Je to o tom, že jako úděl ženy má být jako prostě máš chtít mít děti a máš prostě rodit děti a prostě když to máš nějak jinak, tak řekla bych, že to není tak dlouho, kdy jako tady, že jo, pokud ty to nechceš, tak už musíš být prostě kariéristka, která prostě jako se vzdá tady tohodle, ale jako to okolí na tebe tak pohlíží potom a jako komentuje to samozřejmě jako třeba starší generace a tak dále. Takže já bych řekla, že to prostě je furt v té společnosti jako kontroverzní něčem.